Přeji pokoj Boží a chtěl bych promluvit na téma láska a odpuštění. A na začátek bych rád s vámi přečet Lukáše 6. kapitolu od 27. do 36. verše. Tam se píše: Ale vám, kteří mě slyšíte, pravím, milujte své nepřátele. Dobře čiňte těm, kteří vás nenávidí. Žehnejte těm, kteří vás proklínají. Modlete se za ty, kteří vám ubližují. Tomu, kdo tě udeří do tváře, nastav i druhou, a bude-li ti brát plášť, nech mu i košili. Každému, kdo tě prosí, dávej, a co ti někdo vezme, nepožaduj zpět. Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, jednejte vy s nimi. Jestliže milujete jen ty, kdo vás milují, můžete za to očekávat boží uznání? Vždyť i hříšníci milují ty, kdo je milují. Činíte-li dobře těm, kdo vám činí dobře, můžete za to očekávat boží uznání? Vždyť totéž činí i hříšníci. Půjčujete-li těm, u nichž je naděje, že vám to vrátí, můžete za to očekávat boží uznání? Vždyť i hříšníci půjčují hříšníkům, aby to zase dostali nazpátek. Ale milujte své nepřátele, čiňte dobře, půjčujte a nic nečekejte zpět, a vaše odměna bude hojná. Budete syny Nejvyššího, neboť on je dobrý k nevděčným i zlým. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. Amen. Skrze Bibli, která se také nazývá Kniha knih, nám Bůh zjevuje své živé slovo. Můžeme se tady dočíst, kdo je Bůh, kdo je Ježíš Kristus, co vše pro nás vykonal, kdo je Duch Svatý a jak může působit v našich životech. Také můžeme poznat, jaká je Boží vůle pro naše životy, jak získat odpuštění hříchů, jak získat věčný život a další mnohé věci. Ale v některých případech se nám Bible může stát i jakýmsi návodem pro mezilidské soužití. Na mnoha místech nám Bible radí, jak vycházet s ostatními, jak se chovat k lidem, kteří se k nám zrovna nechovají podle našich představ, jak se chovat ke starším, jak se chovat k chudým, nebo ke slabším, nebo k silnějším a k bohatým, nebo například jak poučit někoho v lásce, toho, kdo jedná nečestně, jak budovat vzájemnou důvěru v manželství a tak dále a tak dále. To vše nám radí Bible a vlastně jedním z takových návodů, jak se chovat k těm ostatním, může být například podobenství o milosrdném Samaritánovi, to všechno známe, ale vlastně může to být i tato pasáž, kterou jsme právě teď četli. Člověk má často ve zvyku vyhledávat nějaké mnohastránkové knihy a příručky, které se zabývají mezilidskými vztahy, nebo navštěvuje nějaké semináře o tom, jak komunikovat společně s druhými, jak si je získat na svoji stranu, jak se naučit s nimi vycházet, nebo jak se naučit spolupracovat v kolektivu. Ale právě při čtení některých pasážích v Bibli můžeme dostat úžasný návod k tomu, jak tohoto všeho docílit. Někdy tedy, když to čteme, tak si můžeme říkat, no, abych se choval přesně takhle, abych splnil všechno to, co se tam píše, tak to asi nejspíš budu potřebovat nějaký kurz sebeovládání. Můžeme si říkat, že vlastně tyto řádky jsou pro nás nesplnitelným ideálem, ale potřebujeme se zamyslet nad jednou věcí, že tyto principy, o kterých jsem mluvil, ze svých vlastních sil není možné dodržet. Pokud nemáme ve svém životě Ježíše Krista a pokud nejsme vedeni Duchem Svatým, je naprosto nemožné a nemyslitelné všechny tyto zásady dodržet. Jedna z nejčastějších otázek, kterou si lidé kladou, je otázka, odkud se bere láska. Lidé často na internetu vyhledávají věty typu, jako je třeba, kde je zdroj lásky, kde mám brát lásku, jak získat lásku k ostatním lidem, co udělat, aby mé srdce se změnilo a tak dále. Ale pokud známe Bibli, tak dobře víme, že Bůh se pro nás může stát nevyčerpatelným zdrojem lásky. On sám je láska a učí nás, jak milovat druhé, jak milovat jeho samého, ale také nám ukazuje, jak se naučit, abychom milovali sami sebe. Co všechno musíme v životě změnit, abychom skutečně dokázali milovat. My nedokážeme milovat ze svých vlastních sil, aniž by naše láska nebyla nějakým způsobem sobecká, ale můžeme hledat u našeho Pána, skrze jeho lásku dokážeme překonat zákony tohoto světa. V této boží lásce neplatí tradice, ve kterých jsme vyrůstali, ve kterých jsme doposud žili, když jsme ještě byli hříšní, a tak máme vlastně sílu naplňovat tyto principy, které nám Bible ukazuje.
Četli jsme pasáž, která je v ekumenickém překladu Bible nazvána O lásce k nepřátelům. Náš Pán Ježíš Kristus nás zde vyzývá k tomu, abychom milovali nejen ty, kteří nás také milují, kteří se k nám chovají vždy dobře a přívětivě, ale zároveň skrze jeho slovo dostáváme výzvy, abychom měli lásku i k těm, kteří nás nenávidí, kteří nás proklínají, nebo kteří nám chtějí ublížit, nebo kteří nás chtějí o něco připravit. Zkrátka, abychom milovali nejen naše blízké, ale i své nepřátele. A dokonce tak dostáváme výzvu k tomu, abychom dávali každému, kdo prosí, a nepožadovali přitom nic nazpět. A když nás někdo udeří do tváře, tak abychom mu nastavili i tu druhou tvář. Pro nás je to nepředstavitelné. Bible nám ukazuje, jak má vypadat nejen láska k lidem kolem nás, k těm, co nás mají rádi, ale i k našim nepřátelům. Asi každý člověk má v lepším případě aspoň jednoho nepřítele, v práci, ve škole nebo například souseda, se kterým si nesedne. A vlastně ať jsme kdekoliv, tak vždycky se tam někdo takový najde, kdo prostě může jít nějakým způsobem proti nám. Asi žádný člověk se nemůže zavděčit úplně všem a my sami nedokážeme vyjít s každým. Ale i přesto potřebujeme mít na mysli, že i naše nepřátelé stvořil Bůh, že i náš nepřítel je Boží stvoření a že ten, který jde proti nám, může také uvěřit a může být zachráněn. Náš Pán nám ukazuje, co můžeme udělat, když se k nám lidé chovají nespravedlivě. My sami ze svých vlastních sil to nedokážeme. Nedokážeme odpouštět, nedokážeme překousnout ty urážky, které jsou mířeny proti nám, a tak se často trápíme a nevíme, jak z toho ven. Ale náš Pán Ježíš Kristus nám chce i v tomto pomáhat. Skrze své slovo nás učí milovat naše nepřátele, to znamená ty, co se k nám chovají podlým a zákeřným způsobem. Učí nás, abychom vůči nim změnili své myšlení. Učí nás, že na jejich zrádnost jim můžeme odpovídat projevem naší lásky, a také nás učí k nim aktivně projevovat naše přátelství a v některých případech i pomoc. I k těm, kteří vedou válku proti nám, a tak je vlastně můžeme zahambit, můžeme jim jít příkladem. Skrze naše jednání, skrze to, že dokážeme předávat Boží lásku, se může změnit myšlení i srdce lidí kolem nás. Když jsem četl tuto pasáž, musel jsem si položit jednu otázku, jsem přemýšlel o tom, jestli jsme jako křesťané schopni pomoct každému, kdo nás o něco požádá, jestli jsme schopni půjčovat a poté nepožadovat nic nazpět, tak jak se to tam píše, ale tady je jedna věc, na kterou si potřebujeme dát pozor. Můžeme se snažit někomu pomoct a přitom to myslet i dobře, ale ve skutečnosti mu ta naše pomoc vůbec nemusí prospět. Můžeme někomu půjčit vysoký obnos a on to poté použije je úplně jinak, než nám sliboval, nebo když někomu pomáháme stále dokola, ten člověk si potom na tu pomoc zvykne a přestane se snažit řešit své problémy, protože ví, že vždycky se pak najde někdo, kdo mu může nějakým způsobem pomoci. A tak vlastně tato pomoc, ačkoliv je dobře míněná, ve skutečnosti vůbec nepomáhá, ale naopak tvoří závislost toho člověka na někom druhém a tento člověk se může ještě víc propadat do svých problémů. A můžeme přemýšlet, co tedy máme udělat, když nás někdo požádá o pomoc. Určitě je dobré se předtím modlit, doptávat se našeho Pána, jestli tato pomoc bude mít pro toho určitého člověka nějaký efekt, jestli bude skutečně účinná, jestli mu skutečně prospěje. A vlastně, když je tento člověk nevěřící, tak také potřebujeme hledat způsob, aby naše pomoc byla cestou jeho k záchraně. Aby skrze naší pomoc mohl najít cestu k Bohu. Bible nás učí rozeznávat, kdo skutečně potřebuje a využije naší pomoc a kdo nás chce jenom využít. A učí nás také rozeznávat, jestli naše pomoc je skutečně v souladu s jeho vůlí. Někdy není podstatné, jakou finanční částkou mu pomůžeme, ale podstatné je to, kolik dokážeme ostatním věnovat lásky a pozornosti. Jestli jim dokážeme naslouchat, nebo jim jenom dáme peníze a pak odejdeme. Je podstatné, kolik času se za ně také modlíme, aby vyšli ze svých problémů. A jestli také společně s naší pomocí se jim dostává Božího slova, samozřejmě pokud je to možné. A já bych chtěl přečíst teď několik veršů na toto téma. Matouš 5. kapitola 44 až 48.
Tam se píše, já však pravím, milujte své nepřátelé a modlete se za ty, kdo vás pronásledují, abyste byli syny nebeského Otce, protože on dává svému slunci svítit na zlé i dobré a déšť posílá na spravedlivé i nespravedlivé. Budete-li milovat ty, kdo vás milují, jaká vás čeká odměna, což i celníci nečiní totéž? A jestliže zdravíte jenom své bratry, co činíte zvláštního, což i pohané nečiní totéž? Buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš Otec. A ještě jeden verš. Matouš, 5. kapitola, 39. verš. Já však vám pravím, abyste se zlým nejednali jako on s vámi, ale kdo tě uhodí do pravé tváře, nastav mu i druhou. Bůh nás skrze své slovo učí, jak se zachovat k těm, kteří se k nám chovají špatně. Ukazuje nám východisko, jak se dostat ven ze situace, když nám někdo škodí a když nás někdo utlačuje. Vždy je na nás, abychom udělali ten první krok k našemu nepříteli, abychom my udělali první krok k usmíření, protože nepřítel to těžko udělá. Co můžeme udělat? V první řadě potřebujeme svěřit své starosti Bohu a on nám dá sílu odpustit. On nám dá sílu, abychom si to nebrali osobně, to chování svých nepřátel, a dokázali jim skutečně a opravdu odpustit. A ještě bych chtěl přečíst několik veršů na toto téma, který jsem si tady připravil. Římanům 12. kapitola, 17 až 19. Tady se píše, nikomu neodplácejte zlým za zlé, vůči všem mějte na mysli jen dobré. Je-li možno, pokud to záleží na vás, žijte se všemi v pokoji, nechtějte sami odplácet milovaní, ale nechte místo pro Boží soud, neboť je psáno, mně patří pomsta, já odplatí, pravý pán. Vlastně naše tělo touží po pomstě. Je to lidská přirozenost, ale Bůh nás učí odpouštět. Jak jsem teď četl, tak tady Bůh říká, má je pomsta, já odplatím. A příkladem nám může jít sám Ježíš Kristus, první list Petrův, 2. kapitola 22-23. Tady se píše, jak on se choval k těm, kteří byli jeho nepřátelé, kteří se ho snažili zabít. Tady je napsáno, on hříchu neučinil, v jeho ústech nebyla nalezena lest. Když mu spílali, neodplácel spíláním. Když trpěl, nehrozil, ale vkládal vše do rukou toho, jenž soudí spravedlivě. Četli jsme, že on vkládal vše do rukou toho, jenž soudí spravedlivě. To nám může jít příkladem. A ještě přečtu, mám tady připraveno několik veršů. Jakub 1.20, tady je psáno, vždyť lidským hněvem spravedlnost Boží neprosadíš. A ještě jednu důležitou věc, která se píše v přísloví 20.22. Tady se píše, neříkej odplatím za zlo, čekej na pána a on tě zachrání. To, jak jsem říkal, to pro nás je důležitá věc. Když se nám stane nějaké příkoří, tak určitě každý z nás má touhu vzít spravedlnost do vlastních rukou a okamžitě si to jít vyříkat s tímto člověkem, obzvlášť když jsme ještě pořádně vytočení. Ale jak jsem říkal, tady je jedna zásadní věc. My potřebujeme vždy čekat na pána. My nikdy nemůžeme překonat jeho spravedlnost a on je ten, který nás pomstí. My nepotřebujeme jednat hned ze svých vlastních sil. A mám tady dva příklady ze Starého zákona. Mám tady příběh Davida a Abigail, určitě známe to, jak se seznámili, ale je to velmi dlouhá pasáž, tak já se to pokusím stručně převyprávět. David se dozvěděl, že na hoře Karmel v Maonu žil jeden hospodář, který se jmenuje Nábal. Byl velmi zámožný, měl 3000 ovcí a 1000 koz a byl právě čas, kdy tento Nábal stříhal své ovce. Jeho žena se jmenovala Abigail a byla bystrého rozumu, ale on sám byl zatvrzelý a v jednání zlý. A když se David doslechl, že Nábal stříhá ovce, poslal k němu 10 mládenců, kteří měli za úkol popřát pokoj jemu i jeho domu a poprosit ho o něco, co měl po ruce. Ale místo toho, aby se jim dostalo pomoci, tak se Nábal na ně rozkřikl a vrátili se s nepořízenou. No a David, jak se zachoval, když se to doslechl, tak okamžitě začal jednat. Poručil svým mužům, aby se opásali mečem a proti Nábalovi vyrazilo 400 mužů. Ale ještě předtím, než k němu dorazili, tak vlastně to jeden z mládenců oznámil Nábalově ženě Abigail. A protože, jak jsem říkal, byla bystrého rozumu, tak vzala 200 chlebů, 2 měchy vína, 5 ovcí a šla to Davidovi rozmluvit. Řekla Davidovi, kéž můj pán nebere toho ničemu Nábala vážně,
Jeho jméno je Nábal, to je blout a blout je v něm. A tak vlastně Abigail, když se chtěl David pomstít, tak ona zabránila tragédii. David to všechno přijal, upustil od své pomsty a poslal ji zpět s poděkováním Bohu. A jak to vlastně dopadlo s Nábalem, tak to přečtu. První kniha Samuelova 25, 36 až 38. Tam se píše, když Abigail přišla k Nábalovi, měl právě ve svém domě hody jako nějaký král. Byl dobře naladěn, opilý až přes příliš, proto mu až do jitřního úsvitu neoznámila ani to nejmenší. Ráno, když Nábal vystřízlivěl, oznámila mu jeho žena, co se událo. Tu ho ranila mrtvice a ztuhl jako kámen. Asi po 10 dnech pán Nábala tvrdě zasáhl, takže zemřel. Takže takhle to dopadlo s Nábalem. A jak všichni dobře víme, Abigail se poté stala Davidovo ženou. Náš pán je ten, který vždy obhájí svůj lid. Svůj lid to znamená, že každého z nás. On říká, má je pomsta, má je odplata. A proto my sami se nepotřebujeme mstít, ale nechat to vše na Bohu. Dát mu šanci, aby bojoval za nás. Deuteronomium 32:35, tam se píše, má je pomsta i odplata. Přijde včas, jejich noha zakolísá. Den jejich běd se blíží. Řítí se na ně, co je jim uchystáno. To tady mluví o našich nepřátelích. A ještě jeden příklad ze starého zákona. Určitě známe ten příběh, jak se aramejský velitel vojska Namán, na příkaz Eliši, sedmkrát ponořil do řeky Jordán a byl uzdraven ze svého malomocenství. Asi to všichni známe, ale chtěl bych vám přečíst, co tomu ještě předcházelo. Je to druhá královská, 5. kapitola, první 4 verše. Tady je napsáno, Namán, velitel vojska aramejského krále, byl u svého pána ve veliké vážnosti a oblibě, protože skrze něho pán dal Aramejcům vítězství. Tento muž, udatný bohatýr, byl postižen malomocenstvím. Jednou vyrazili z Aramu hordy a zajali v izraelské zemi malé děvčátko. To sloužilo Namánově ženě. Řeklo své paní, kdyby se můj pán dostal k proroku, který je v Samaří, ten by ho jistě malomocenství zbavil. Namán to šel oznámit svému pánu, tak a tak mluvilo to děvče z izraelské země. Asi každý z nás máme nějakého oblíbeného hrdinu ze starého zákona. Může to být David, který ačkoliv byl malého vzrůstu, tak přemohl obra Goliáše, nebo Josef, který pomohl v dobách hladomoru svým bratrům, i když ho předtím prodali do otroctví, nebo Mojžíš, který uposlechl boží zaslíbení a ze dne na den opustil svůj starý život i krajinu, ve kterém žil. Ale pro mě osobně je asi největším hrdinou starého zákona, nebo vlastně největší hrdinkou toto malé děvče, o kterém jsme právě teď četli. Když Aramejci vtrhli do Izraele, tak ji nejspíše násilně odtrhli od jejich rodičů a možná je i zabili. A ona, ačkoliv prostě byla malá, tak se stala zajatkyní a sloužila Namánově ženě. Žila tedy v rodině svých nepřátel, těch, kteří ji připravili o její vlastní rodinu a unesli ji z místa, kde vyrůstala. A já osobně věřím, že i přesto všechno, co musela prožít ve svém mladém věku, tak dokázala odpustit. A v tom vlastně spočívá její hrdinství. Protože odpuštění, obzvláště v takto extrémních případech, může být pro někoho téměř nemožné. Ta největší odvaha někdy může být to, že odpustíme svým úhlavním nepřátelům. A tak vlastně, když toto malé děvče vidělo, že Náman je postižen malomocenstvím, chtěla pro něho jen to nejlepší a měla tu víru, že on bude uzdraven. A tak si ji vlastně Bůh použil. Někdy se Bůh může oslavit i na takto malém dítěti a může nám být příkladem, že vlastně i pro své nepřátele můžeme chtít to nejlepší. Pro své nepřátele můžeme chtít, aby se uzdravili, nebo aby je pán vyvedl z nějakých složitých situací. A vlastně i my sami jsme byli v minulosti v pozici božích nepřátel, protože jsme byli plní hříchů, ale Bůh nám dal to největší, to nejlepší, co nám vůbec mohl dát. On nám daroval svého jednorozeného syna, toho jediného, který byl bez hříchu a který je bez hříchu. A my jsme tak mohli mít odpuštění hříchu a věčný život. A na závěr bych chtěl přečíst ještě jeden poslední verš. Marek 11, 25, 26. Tady se píše, a kdykoliv povstáváte k modlitbě, odpouštějte, co proti druhým máte, aby váš otec, který je v nebesích, vám odpustil vaše přestoupení. Jestliže vy však neodpustíte, ani váš otec, který je v nebesích, vám neodpustí vaše přestoupení.
Takže kdykoliv tedy povstáváme v modlitbě, my potřebujeme vyznávat to, že odpouštíme. Já jsem kdysi někde četl tento verš a někdo mi říkal, no takže tady, když povstanu k modlitbě, tak potřebuji odpouštět. Ale když se budu modlit a přitom sedět, tak to nepotřebuji dělat. Ale skutečně my potřebujeme odpouštět, kdykoliv my se modlíme, ať sedíme nebo prostě stojíme, tak kdykoliv se modlíme, tak potřebujeme odpouštět a dalo by se říct, že je to jakási podmínka k tomu, aby také Bůh odpouštěl i nám. Proto my, když se modlíme ve svých modlitbách, potřebujeme neustále odpouštět, tak jako Bůh odpustil nám. A já věřím, že skutečné odpuštění je cestou k Božímu požehnání. Tak já bych se chtěl teď na závěr modlit, aby jsme dokázali odpouštět, aby naše srdce dokázalo odpouštět i našim nepřátelům.